Zdravíme všechny. Paťo, kam teďka jedeme? Co? No, teďka jdeme natáčet Pokémony. A jaké dílo ale budeme natáčet? Strašně moc speciální. A já vám řeknu. Speciální díl, jo? Jaké? A já vám prozradím, že to je Evolution Booster Box. Evolution, celý Evolution Booster Box. To je originální starý. Originální starý Booster Box Evolution? Jo. Ty jo. A co dneska? A co tam chceme dneska najít teda? Charizarda, jo. A tak to teda uvidíme, jaký to bude. Natočíme i celou cestu až do boxu, jo? Tak hele, my jdeme k našemu studiu a lidi se ptají, kde to je. Tak vlastně je to v Brně na Nové Zbrojovce. Jo. Tady přímo v tom studiu my ho ukážeme. Toto bude takový díl behind the scene, že? A na Nové Zbrojovce. A my se za chvilku zaparkujeme a tady na tom plácku, tady je ta naše budka, kde natáčíme. Tady vlastně tady je ta naše budka, na 13 větší studio, Patrik už čeká. Já jsem si byl vyzvednout klíčky a připravíme si to. Začneme nahrávat nový díl, že? Jsi připravený? Jo. Ta budka se dá tady pronajmout. Je tam všechno, i aparatura na natáčení. Takže... Ale jakože ten nějaký díl, já si nevím, já ani nevím nějaký. Musíme se tady vyvětrat, protože je tady úplně šílený horko. Jo, vždycky musíme vyvětrat. Protože... Vždycky. No, protože pustíme to na maximum, ne? Jo. Ale max. Vychladíme to. Čau lidi, vítejte u speciálního dílu Patrikových Pokémonů. Tak Paťo, teď jsme skončili naše natáčení našeho Evolution Booster Boxu. Dopadlo to mega dobře, že jo? Nebudeme nikomu říkat, co nám padlo, ať se podívají na ten díl, že? My jsme měli takový, jenom vám ukážu, jak tady probíhá, že Patrik otvírá, co po něm po otvírání zůstane na zemi. A jak vlastně vypadá náš celý box, kde sedíme, kde natáčíme. A my jsme měli takovou malou postranní soutěž a podařilo se nám otevřít 8x Charmander, 4x Charmeleon, 7x Pikachu, 2x Pikachu V. A jestli jsme našli Charizarda, na to si musí lidi počkat na ten díl, že? Našli, nenašli, uvidíme, že? Tak Paťo, máme hotovo, máme otevřený Evolution Booster Box. Asi to dopadlo dobře, že? Co hodně dobře. Takže se těšte, až to vydáme. A vlastně my jsme otevřeli ten Booster Box Evolution první, že? Dřív než steak. A sválně počkáme, až steak otevře ten jeho a uvidíme, kdo bude lepší, že? Ale my jsme vytáhli podle tak dobrý karty, že si myslím, že steak nás nepřekoná, že ne? Já si myslím, že nemá šanci, že? No my to hlavně, víš co, my to vydáme dřív, on podle mě bude odpídat až příští pátek, nebo to bude vydávat v pátek a my už máme otevřeno, to znamená, já si myslím, my to vydáme zítra nebo v pondělí, že jo? Takže to vydáme dřív než on a budeme první, že jo? A kdo je druhý, tak už se jenom opičí, že jo? No. A kam jedem teda teďka, Paťo, že máme hotovo? Máme odpracováno dneska, ne? Co? A kam jedem? Jdeme na podívat se na jednu velkou rozhlednu. Zkusíme vlíz nahoru. A co? Ty jo, ať vyjedeme všichni, půjdeme to nahoru. Ukáž. Je úplně si něco na jídlo. A vylezeme sválně někam nahoru. Tak běž a toč a běž a běž a běž a běž. A jdeme a zabe. Šup. Pojď, co? Pojď, jsme nahoře, zaber. Ty jo. No. A tady nemáme schovaný. Nemáme schovaný naše autíčko. Co je uvnitř? Něco dobrýho? Tak ho spotej. Počítáš schody? Paťo. Jo, počítej. To není mucha v oku. Kolik? 78. 78 schodů? Jo.
Yeah.